Krásný pozdní večer, možná už skoro noc, všem fanouškům kosmonautiky. Zdraví vás Dušan Majer z portálu Cosmonautics.cz u dalšího živě a česky komentovaného přenosu. No a jak se tak dívám do četu, tak se nám tady sešlo hned několik kolegů z redakce Cosmonautixu. Zdravím třeba Matěje Soukupa, Tomáše Pojezdného, uh, Víťu Škorpíka, to jsou všechno redaktoři, kteří píší super články na náš web. Je tady taky Lukáš Houška, který kromě toho, že píše články, tak se ještě stará o náš profil na Facebooku, na který vás srdečně zvu. Je tady, uh, je tady Pavel Vantuch, z, z přátelé redakce webu ElonX.CZ, no a taky tady vidím Michala Václavíka z České kosmické kanceláře. Krásně jsme se tu sešli a já doufám, že tenhle start bude mít o trochu více štěstí než ten předešlý, který jsme komentovali, nikoli Falcon, ale dneska měl startovat z Bajkonuru Soyuz 2.1a s pilotovanou kosmickou lodí Soyuz MS-25. Ke startu nedošlo, protože přibližně 20 vteřin, nebo 20 sekund, fuj, nafackuju si za ty vteřiny, 20 sekund před vzletem rakety byl odpočet zastaven. Podle informací, které se později objevily, tak na vině byl pokles napětí v jednom z energetických, elektrických systémů článků. Start se odkládá tedy o dva dny na sobotu. Přílet kosmické lodi Soyuz MS-25 k Mezinárodní kosmické stanici by měl být o dva dny později, to znamená v pondělí. Každopádně budeme ty přenosy vysílat živě, jenom jsem to chtěl uvést na pravou míru, ještě než se dostaneme k tomu dnešnímu druhému startu, který vám komentujeme, a sice startu Falconu 9 s kosmickou lodí Dragon 2 netradičně z rampy SLC 40. To je jedna z těch novinek, ke kterým se dostaneme, ale ještě předtím si dovolím připomenout, že máme zde připravenou nesoutěžní kvízovou otázku. A sice aktuální mise CRS 30 je kolikátou misí z druhé fáze programu CRS. Buď to pátou, nebo desátou, nebo patnáctou, anebo 20. Hlasovat můžete až do konce tohoto přenosu, ten typ vás nic nestojí, nepotřebujete žádnou registraci, pokud se díváte na naživo, tak jenom klikněte na jednu z těch možností, které se vám ukazují v tom modrém obdélníku v chatu. Tak, každopádně, co jsem chtěl ukázat je tahle fotka, velice povedená, takovýhle je to docela netradiční pohled na Falcon 9, takhle z podhledu. Málo takových fotek jsem viděl, a proto, když jsem ji spatřil, tak jsem si říkal: tohle musím ukázat v přenosu. No, každopádně, máme tady přílet na místo startu to už je taková tradice Rampa SLC 40, SpaceX dříve využívala ke startům raket Falcon s kosmickými loděmi Dragon druhé generace, ať už nákladními Dragony 2 nebo pilotovanými Crew Dragony, kosmick, nebo startovní rampu 39A na Kennedyho kosmickém středisku. Z rampy SLC 40 startovaly startovali, nějaké družice a Podobné náklady, ale bylo to riskantní, protože pokud by se s rampou LC-39A něco stalo, tak v tu chvíli by nejenom SpaceX, ale i NASA měla problém, protože v současné době, dokud se nezalétá kosmická loď Starliner od Boeingu, tak. 39A je v současné době jedinou americkou rampou, ze které létají na mezinárodní kosmickou stanici nejenom náklady, ale i lidé. A to z ní dělá strategicky velmi významné místo a kdyby se s ní něco stalo, tak je to problém pro zásobování ISS lidmi i nákladem. Proto se SpaceX po dohodě s NASA rozhodla vytvořit záložní řešení a to je právě rampa SLC-40, která se také nachází na východním pobřeží USA. No a proto SpaceX začala budovat obslužnou věž, doplnila tam později i rameno. Jsou tam další systémy, třeba evakuační, takový rukáv, do kterého astronauti naskočí a on zajistí, že jako s kluzavkou odjedou pryč v případě nutné evakuace. No a co se týče dalších, tak proběhly samozřejmě testy. No a ten dnešní start se svým způsobem dá považovat za test také, protože než z téhle rampy poprvé odstartují astronauti, tak je vhodné si to vyzkoušet na startu s kosmickou lodí Dragon 2. S nákladní kosmickou lodí, kde přece jenom nejde o tolik, jako v případě, kdyby na palubě seděli lidé v kosmické lodi Crew Dragon. Tak, co tady máme? Já tady mám třeba tenhle obrázek, který nám ukazuje, jak to vypadá s nákladem, který veze nebo poveze Dragon 2 na Mezinárodní kosmickou stanici. Celkově náklad váží 2841 kg, přičemž v té návratové kabině je 2210 kg, přičemž na zásoby pro posádku připadá 545 kg na vybavení pro vědecké experimenty 1135 kg, vybavení pro výstupy do volného kosmického prostoru váží 90 kg, hardware pro, řekněme, provoz stanice, můžeme říct, váží nějakých 415 kg, no a počítačové vybavení na to připadá 25 kg. Poté se ještě kosmická loď Dragon 2 skládá, kromě té návratové kabiny, i z nehermetizovaného nákladového prostoru, takzvaného tránku. Ten, ten v sobě ukrývá 631 kg nákladu. Tak, e, ukážeme si tenhle obrázek, protože tohle jsou robůdci Astrobí. Kteří při této zásilce dostanou nové senzory, které by jim měly rozšířit možnosti jejich uplatnění. Oni poletují v útrobách Mezinárodní kosmické stanice a používají se k různým zkouškám softwaru a tak podobně. Přičemž je to dobrá taková testovací platforma a má to i poměrně slušný edukační potenciál. Ještě než se dostaneme ke zbytku popisu nákladu, tak musím ukázat tuhle grafiku od Pavla Vantucha, kde vidíte všechny důležité kroky tohoto letu. Vidíte, že první stupeň Falconu se bude vracet na pevninu, bude přistávat na ploše LZ1, což není novinka. Je to v podstatě už přes rok v tuhle chvíli, když se první stupně Falconů při startech s loděmi Dragon druhé generace mohou vracet na pevninu a nemusí přistávat na mořské plošině. Tak, ale my si teď dáme full screen, protože režie nám tam zrovna pouští právě to, co jsem vám ukazoval, Tohle je jeden z robotků Astrobí. Viděli jste tam zrychlené video, jak tam poletuje, tak právě tenhle ten dostane vylepšení nové senzory. Kromě toho, co je na palubě? Z těch vědeckých experimentů můžeme jmenovat třeba balíček Mise 19, psáno Mise se dvěma S. Mise je materiálový experiment, který na ISS běží už od roku 2001. Samozřejmě ten název, jak jsem říkal Mise 19, značí, že je pravidelně aktualizován a spočívá v tom, že vy si necháte dopravit na mezinárodní kosmickou stanici vzorky materiálů, které vás zajímají. No a necháte je na vnějším plášti mezinárodní kosmické stanice. Několik týdnů, měsíců i let, a poté je vrátíte na Zemi a zjistíte, jaké účinky to na ně mělo. No a za těch více než 20 let už bylo v rámci programu mise otestováno kosmickým prostředím cirka 4000 vzorků. Takže skutečně, pokud by se někdo ptal, jak probíhá výzkum na Mezinárodní kosmické stanici, tak tady vidíte, že je to opravdu ve velkém. Senzory pro astrobí se už zmínil. Je tam třeba experiment, který bude studovat růst rostlin. Na palubě najdeme také cubesaty, které budou vypuštěny. Je tam experiment, který se zaměřuje na chování nanočástic a mikro mikročástic v elektrickém poli. No ale kromě vědeckých experimentů poletí na mezinárodní kosmickou stanici také nejrůznější hardware. Já vím, že my se většinou právě v těch přenosech snažíme věnovat experimentům, vědeckým nákladům a tak podobně, ale řekl jsem si, když už nám NASA udělala takový pěkný souhrn, tak bych se mohl zaměřit i na tu, řekněme, inženýrskou stránku nákladů, který letí na mezinárodní kosmickou stanici. Takže ku příkladu. Na palubě Dragonu 2 je čerpadlo, které bude využito v systému, který vyrábí z pitné vody kyslík. To znamená, v podstatě elektrolýzou rozdělí molekulu vody na kyslík a vodík, přičemž ten kyslík se poté využívá k dýchání astronautů. No, ten systém potřebuje nějaké čerpadlo, a právě to bude dneska vyneseno. Další čerpadlo, které je na palubě, tak to bude sloužit jako záložní jednotka a jedná se o čerpadlo pro chlazení různých elektrických převodníků, které jsou na Mezinárodní kosmické stanici zapotřebí pro řekněme, elektrické okruhy z fotovoltaických panelů, pro jejich převedení na správné úrovně, pro které, se kterými si pak poradí elektronika na palubě. Na, Dra pardon, na Dragonu 2 letí také hardware pro vylepšení kosmické toalety. Je tam také filtrovací jednotka pro dávkovač vody, která svým filtrem odstraní jód. Najdeme zde také modul, do kterého budou v rámci experimentu umístěni hlodavci, jakožto pokusná zvířata letí tam také transportní modul na hlodavce, katalytický reaktor, který se bude využívat pro zpracování odpadní vody, je tam systém pro v podstatě výstelku obytných kojí astronautů, který se stará o akustické, o pohlcení akustický, akustického hluku, dalo by se říct. Najdeme zde systém, který má izolovat vibrace, což je důležité pro některé experimenty, aby se vibrace právě z pláště ISS nepřenášely na různé vědecké experimenty, které jsou právě na tu mikrogravitaci hodně citlivé. Najdeme zde regulátor pro systém doplňování kyslíku a dusíku, zásobník s jodovou vodou a hardware, který se bude využívat v experimentech, které se zaměřují na studium hoření různých pevných látek, ale také na metody její hašení v kosmickém prostoru. Takže je to opravdu hodně široké, vidíte sami, že hardware je pestrý a zajímavý. Každopádně, do startu nám zbývá jedna minuta a přibližně za 40 sekund by měl dát letový ředitel souhlas ke startu. Já tohle hned zvýším. Director, has... Tak tohle jsme chtěli slyšet. Tady si dáme akorát jeden timeout, třeba tak na pět minut. Já vím, že jste to myslel asi jako vtip, protože nejste tak hloupí, abyste věřil pohádkám o ploché zemi, ale tady jste na vědeckém kanálu a tomu by měla odpovídat i úroveň diskuze. Takže pět minut jste v timeoutu, pojďme na to. 15 sekund. Minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, Four, three, two, one, ignition, and liftoff at a drag to 8 one complex Three tons of science and cargo take flight on NASA's SpaceX 30th Commercial Resupply Services Mission. Falcon 9 at 1.7 million pounds of thrust, pitching downrange, hearing good calls of performance.

poznámku od Michala Václavíka, k čemu je ta jodová voda na ISS, podle toho, co nasapsala v tom svém článku, ze kterého jsem teda čerpal během přípravy, tak by měla být využívána v chladícím systému. Ale pokud je to pravda, nebo pokud je to jinak, tak budu rád, když to nějak, Michale, upřesníš. Tak... Co se týče aktuálního dění, tak momentálně se raketa blíží do fáze největšího dynamického namáhání. V tu chvíli se trošičku sníží tah raketových motorů, aby konstrukce nebyla výrazně namáhána. Falcon přešel touhle fází a může opět nabíhat na plný tah. Co se týče popisu, tak momentálně pracuje první stupeň Falconu 9. Je to válec, který měří na výšku 1,40 metrů, to se bavíme o prvním stupni. Jeho průměr činí 3,66 metry, v prázdném stavu váží 22 tun a jeho nádrže pojmou 286 tun skapalněného kyslíku a také 123 tun vysoce rafinovaného leteckého petroleje. Kapalný kyslík slouží jako okysličovadlo, vysoce rafinovaný letecký petrolej RP-1 pak jako palivo. Protože pochopitelně, aby raketový motor mohl fungovat i mimo atmosféru, tak mu nestačí pouze palivo, ale musí mít i nějakou zásobu okysličovadla. Samozřejmě speciální verzí jsou pak eh, monopropelanty, ale, nebo jednosložkové pohonné látky, ale to je zase jiný příběh trošičku. Co se týče aktuální hodění, tak momentálně se vypnulo devět raketových motorů Merlin na prvním stupni, dochází k separaci prvního a druhého stupně a zážehu motoru na druhém stupni. Vidíme z kamery na zemi, že první stupeň provedl otočku díky tryskám na stlačený plyn a v tuhle chvíli provádí zpětný zážeh, který jej vrátí na místo startu tak vlevo vidíme záběry z kamery na prvním stupni, vpravo záběry z kamery na stupni druhém a první stupeň stále provádí zpětný zážeh, protože kdyby ho neudělal, tak by pokračoval ve směru letu, to znamená, eh, dopadlo by někde do Atlantiku. Ale protože dneska se má přistávat na pevnině, tak stupeň musí udělat zpětný zážeh, který ho vrátí zpátky. Druhý stupeň teď bude ještě přibližně pět minut a nějaké drobné pracovat, aby dosáhl oběžné dráhy okolo země. Co se týče druhého stupně, tak ten měří na délku 14 metrů, jeho průměr je 3 metry a 66 cm. V prázdném stavu, mimochodem, máme záběry z pozemní kamery, to je super, krásně jsou tam vidět korekční, korekční trysky na prvním stupni jak pracují, jak se starají o to, aby byl stupeň správně zorientovaný v prostoru, ale vrátme se ještě k druhému stupni, který jsme si popisovali. Prázdná hmotnost 4 tuny a jeho nádrže pojmou 72 tun skapalněného kyslíku, 31 tun vysoce rafinovaného leteckého petroleje, k tlakování se používá helium a o pohon se stará jeden raketový motor Merlin 1D VAC. A mimochodem, musím teda říct, že dneska jsou ty záběry z prvního stupně opravdu hodně povedené. Je tam nádherně vidět oblačnost nad Atlantikem, no a v podstatě i z toho druhého. to, jako, Aby to zase nevypadalo, že chválím jenom záběry z prvního stupně, i ten druhý má samozřejmě krásné, krásné eh, pohledy na naši planetu. Tak, eh, co se týče horního stupně, tak už zmíněný raketový motor Merlin 1D VAC poskytuje tak 935 kN, váží 490 kg a tlak ve spalovací komoře dosahuje úrovně 9,7 MPa. My se pomalu blížíme k okamžiku, kdy, horní, pardon, kdy první stupeň začne provádět vstupní zážeh do atmosféry, ale to je ještě hezkých pár desítek sekund daleko, protože zatím je stále ve výšce okolo 115 km, už teda dosáhl nejvyššího bodu své suborbitální dráhy a teď už padá. A to znamená, že když padá, tak mění výšku za rychlost, protože výška mu klesá, ale rychlost mu roste. Tak, můžu se kouknout do chatu, jestli tam není nějaký dotaz. Které motory jsou výkonnější, Raptor nebo Merlin? 100% Raptory. Raptory jsou silnější. Nechci plácat, když tak mě někdo opraví, myslím si, že Raptor je třikrát silnější z hlediska tahu než Merlin. Pokud bylo myšleno IC, 2TVC, tak to je něco dost jiného, ale OK. Hele Michale, Čerpal jsem z toho, co píše NASA na svém webu, Kon kontejner s kapacitou přibližně 45 liber kapaliny ukládá jodizovanou vodu, která bude využita v chladícím okruhu. Víc k tomu tady uvedeno není, takže pokud jsem uvedl nějakou dezinformaci, tak se za to omlouvám. V tuhle chvíli první stupeň provádí už avizovaný vstupní zážeh do atmosféry a hezky se nám střídají záběry z kamery na prvním stupni a z kamery, která se nachází na zemi. A něco mi říká, že když je takovéhle krásné počasí, tak ty záběry, které uvidíme za pár desítek sekund, budou skutečně stát za to, až se první stupeň dostane níže, a to znamená blíže ke kamerám. Už se kompletně zrušil plán, kdyby se dal raptor Vak na Falcon 9. Jo, to, to byla v podstatě krátkodobá záležitost. Ono to nedávalo smysl už od začátku. Výhodou falconu je, že mají na obou stupních stejné pohoné látky. To velmi výrazně zjednodušuje předstartovní přípravu a celkově komplexnost příprav. No, a teď už vidíme, že první stupeň. Falconu je dost nízko, režie přestřihla na záběr přímo z palubní kamery. No jo, to je paráda. To jsou přesně ty záběry, o kterých jsem mluvil, tohle stojí za to. To je paráda prostě. Za chviličku první stupeň vyklopí své přistávací nohy, výborně. A... Touchdown! Krása! Super, tak krasavče, připrav se na další let, protože tohle si zvládl na výbornou. Co se týče druhého stupně, tak ten stále ještě pracuje. Za chviličku by měl dosáhnout oběžné, nebo respektive plánované oběžné dráhy. Proč nevysílám 60 fps? No, můžu vám ukázat. A jo, NASA vysílá 60 FPS, tak to se omlouvám. Každopádně, teď mi to teda nevyšlo, ale chtěl jsem říct, že ve většině případů ty zdrojové přenosy nejsou v 60 FPS. To znamená, kdybych, vysíl, kdybych vzal originální přenos, který má 25 FPS, a já bych to vysílal 60 FPS, tak pro vás, jako diváky, by to nemělo žádný přínos a pouze by to v úzovkách plítvalo eh, tou datovou kapacitou. Ale. Přiznám se, že tady mi to nevyšlo. Tady ten zdroják byl v 60 FPS, ale většinou to tak nebývá. No jinak, co se týče druhého stupně, tak ten už vypnul svůj motor, to znamená, že bylo dosaženo plánované dráhy. V tuhle chvíli probíhají ještě kontroly, no a za chviličku bude Dragon odpojen. Můžu se mrknout ještě do chatu, jestli tam nebyl dotaz. Byl jste někdy u živého startu osobně? <laughs> Pokud myslíte jako u startu rakety, tak uh, skoro. <laughs> Když jsem byl v roce 2016 v Kalifornii na pozvání Davida Pavlíka, tak uh, jsme se vydali na Vandenbergovu základnu, odkud měl startovat Atlas 5. Uh, počasí bylo super, bohužel start byl odložen z důvodu technické závady a potom vlastně startoval až asi týden po tom, co jsem se vrátil do České republiky. Takže jakmile lidi začali odjíždět, tak my jsme se vydali k bráně, odkud byla asi na vzdálenost 3 km vidět rampa. A když jsem to vyfotil, tak na té fotce se dá rozeznat obrys Atlasu 5 na startovní rampě, ale že by to bylo vyloženě vidět okem, to ne. A start jsem teda neviděl. Určitě si neuvedl dezinformaci, maximálně misinformaci. Děkuji za upřesnění, Vítěl. Dezinformace by to byla pouze v případě, kdyby šířil špatné informace schválně. Když se spleteš, je to misinformace. To je dobrý, to si budu pamatovat, děkuji moc. Ještě před chviličkou byl první stupeň ve vesmíru a teď už je zase na zemi přesně na značce. Takhle, pokud bychom si chtěli hrát vyloženě se slovíčky, tak ve vesmíru je pořád, protože i my jsme součástí vesmíru. Ale to, co jste asi myslel, je to, že byl v kosmickém prostoru. Protože kosmický prostor podle mezinárodně uznávané definice začíná ve výšce 100 km nad Zemí. Kolikátý let to byl tohoto nosiče. Myslím si, že se nic nestane, když předsvaknu teď na chviličku. Na tento infopanel, pravděpodobně jste přišel ke svému počítači, mobilnímu telefonu nebo na čem to sledujete, o něco později, protože na začátku jsme si to ukazovali. Každopádně, tento první stupeň zažíval svou šestou misi. Tak. Při 60 FPS by byla latence přenosu možná ještě větší. To si nejsem úplně jistý. Každopádně blíží se nám odpojení dragonu. A to bychom měli vidět z palubní kamery. No jo. Teď vidíme dokonce... To je netradiční pohled, to musím říct. Většinou jsme vydávali odpojení dragonu nebo krů dragonu z kamery, která je umístěna na horním stupni a kouká na odlétávající dragon. Nebo krů dragon. V tomhle případě jsme měli záběr z kamery, která je umístěna v nákladovém prostoru Dragonu 2, tedy v takzvaném tranku a dívali jsme se naopak na vzdalující se horní stupeň Falconu 9. Takže docela nezvyklá situace, Proč je rychlost vždy 27 000, jaký to má hlavní úkol? Vy potřebujete, v podstatě rychlost je základní nebo nezbytnou, nezbytným předpokladem k tomu, abyste se usadil na oběžné dráze. No a první kosmická rychlost je někde kolem těch 27 000 km za hodinu. To znamená, kdybyste měl menší rychlost, tak se na oběžné dráze neusadíte. Kdybyste měl vyšší rychlost, tak v té výšce už by ta vaše dráha mohla být třeba silně eliptická. Ale když se letí na mezinárodní kosmickou stanici, která je ve výšce 400 km, kosmická loď se doručuje na dráhu přibližně ve výšce 200 km, tak v tu chvíli je jasné, že ta dráha, že ta dráha vyžaduje právě tuto rychlost. Martin Gemes zdraví ze Spojených států, tak Martine, zdravíme tě do Spojených států a nevím teda, kde konkrétně se nacházíš, ale pokud jsi byl na východním pobřeží, tak si možná mohl vidět někde kousek nad obzorem startující Falcon. Jinak pokud byste nevěděli, tak Martin Gembec je taky jedním z redaktorů našeho portálu. Chci se zeptat, jak je možné, že při dosažení rychlosti a vypnutí motoru se okamžitě rychlost ustálí a již se setrvačností nezvyšuje. Jak to říct. Vy v podstatě přestanete zrychlovat. Tím pádem vypnete motor, a to prostředí, ve kterém jste, vákuum, tak vám neklade odpor, tak vy se budete pohybovat tou rychlostí, kterou máte. Je to v podstatě ten pohyb. Je setrvačnost. Protože vy pokračujete v tom pohybu. V té rychlosti, kterou jste získal pomocí toho raketového motoru. Takže to, co tam vidíte, je právě ta setrvačnost. Ale zrychlovat setrvačností nemůžete. Vy si pouze udržujete tu rychlost. Samozřejmě, pokud je dráha eliptická, tak v nejnižším bodě oběžné dráhy máte rychlost největší a v nejvyšším bodě té oběžné dráhy máte rychlost nejnižší. A je to stejné, jako jsem říkal, měníte výšku za rychlost. To znamená, do nejvyššího bodu stoupáte a zpomalujete, a z nejvyššího bodu do nejnižšího klesáte a zrychlujete. To jsou základy takové nebeské mechaniky. Pokud vám to přijde složité, vřele doporučuji zahrajte si hru Kerbal Space Program. Tam jsou tyhle věci velice snadno vysvětlené a hravou formou vám to přejde do krve. Kolik má raketa Falcon decibelů při startu? Cirka. Pff. Záleží samozřejmě v jaké vzdálenosti, ale u raketových motorů se většinou říká, že je to někde kolem 140, možná 150 decibelů, samozřejmě podle síly rakety. Falcon není, nepatří mezi ty nejsilnější rakety, jako je třeba Super Heavy, Starship nebo Saturn 5. Saturn měl, myslím, 150 decibelů, ale to si fakt nejsem jistý. Horní stupeň je poté naveden do atmosféry k likvidaci. Přesně tak. E, trochu jsem se lekl, myslel jsem si, že se oddělila jen kabina, ten pohled byl matoucí. Je to nezvyklé. E, druhá kosmická rychlost je nezbytná pro odlet tělesa z gravitačního pole Země, ale přiznám se, že z hlavy si ji nepamatuju. To znamená, musím si to vygooglit. A druhá kosmická rychlost. A to je nějakých 15? Ne, to, to je moc. Ať to nemůžu najít. Uniková rychlost. Tak. Samozřejmě podle výšky nad povrchem Země. Jo. V případě, v případě, výšky 200 km je úniková rychlost nějakých 11 km za sekundu. Tam jsem to přepískl s těmi 15. V setrvačnosti se dá pouze setrvávat. Velmi přesně řečeno. Uh, Doporučil se i simulátor Rientry, především pro milovníky Mercury, Gemini či Apollo. Máte to už dvakrát. Já jsem se do Četu nekoukal, já jsem to hledal na internetu. Jo, uh, 16,7 km za sekundu je třetí kosmická, oba dva na povrchu Země. Super. No tak jo, uh, zatímco nám tady režie ukazuje, jak bude vypadat uh, přílet kosmické lodi Dragon 2 k Mezinárodní kosmické stanici. Tak tohle jsem nechtěl, pardon, to už jste viděli, ale náš přenos se bude pomaličku chýlit ke konci. Co se týče dnešního vysílání, tak ještě mi zbývá jedna milá povinnost a sice uzavřít výsledky dnešního nesoutěžního kvízu. Ptal jsem se vás, mise CRS 30 je kolikátou misí z druhé fáze programu CRS. Mohlo to být buď to pátá, tuhle možnost zvolilo 23% lidí, nebo desátá, tuhle možnost zvolilo 40% lidí, nebo patnáctá, pro tuhle možnost hlasovalo 29% lidí, a nebo dvacátá, kterou si zvolilo 8% hlasujících. Celkem se do nesoutěžního kvízu zapojilo 372 lidí, kterým tímto děkuji, a ještě počkám pár sekund, kdyby náhodou nějaký opozdělec chtěl zahlasovat, tak ať má možnost. Nebyl by lepší posílat veškerý vesmírný odpad na měsíc, aby se využil v budoucnosti? Jež, marato... za prvý, energeticky náročný, protože kdybyste byste potřeboval ten odpad nějakým způsobem urychlit. A i když je měsíc blízko, tak přece jenom by to žralo dost energie z hlediska paliva navíc, kdyby vám tam ten odpad jenom dopadl, tak byste vytvořil tak maximálně kráter, protože to teplo, které, ta energie, která by se uvolnila při dopadu, tak by ten odpad rozstavila a rozházela všude po okolí ve formě rozstavených kapiček, v podstatě kovů v uvozovkách, takže tím byste nic nezískal. Už se ví, co se stalo se Sojuzem. Ano, hovořil jsem tady o tom na začátku, já jenom uzavřu nesoutěžní kvíz a pak na to ještě jednou odpovím. Hlasovalo 388 lidí, uzavírám hlasování a správně to bylo tentokrát opět u většiny. Správně byl to desátý let z druhé fáze programu CRS. Tak, ještě abych odpověděl na ten Sojus. Podle informací, které se objevily, tak došlo k poklesu napětí na jednom eh, zdroji energie, a systém si toho všiml, a odpočet zastavil. Startovat by se mělo v sobotu, to znamená přílet k mezinárodní kosmické stanici o dva dny později, to znamená v pondělí, a budeme to komentovat. Kolik váží Super Heavy Starship přibližně 5000 tun. Tam nebudete daleko od pravdy. Samozřejmě, v případě super heavy starship nějaká tuna nebo desítky tun moc roli nehrají, když jenom pohoné látky váží okolo 5000 tun. Tak ta konstrukce samozřejmě bude mít asi 200-250 tun, ale to jsou drobné. Většinu té hmotnosti připadá právě na ty pohoné látky. 3600 tun, nevím na co odpovídáte, ale pokud to má být Super Heavy Starship, tak nikoliv. Super Heavy Starship je celá ta sestava nosné rakety Super Heavy a kosmické lodě Starship. Těch 3600 tun si myslím, že by mohla být hmotnost natankované rakety Super Heavy. Bez lodi Starship. Nejsem odporník jen fanda vesmíru a KSP samouk, ale když se letí na oběžnou dráhu třeba 400 km, mají to tak spočítané, že se rovnou dostanou na těch 400 nebo to pak ještě ladí. Tak, v případě třeba dnešního startu Mezinárodní kosmická stanice obíhá nějakých plus minus 420 km vysoko, ale raketa doručila ten náklad do výšky přibližně 200 km. A z téhle dráhy, která má určité rozpětí, jak takovou povolenou toleranci, jak pro nejvyšší, tak nejnižší bod oběžné dráhy, tam se ten náklad uvolní a pomocí vlastních motorů pak kosmická loď Krůdra, pardon, Dragon 2 domanévruje k mezinárodní kosmické stanici. Uh, myslím tím, jestli čekají do Apoapsidy pro úsporu paliva. Uh, to už, o to už se stará samotná kosmická loď, která si pak uh, provádí ty manévry podle potřeby. Ano, 3600 je hmotnost superhevy. Konstrukce nejsou drobné, to je to, co je třeba urychlit. No jasně, jasně Michale, ale, uh, myslel jsem to tak, že když uh, palivo, samot, palivo a okysličovadlo pro superhevy Starship váží necelých 5000 tun, tak si má konstrukce 200 nebo 250 tun, tak to už jsou v tom celku drobné. Jak jste si užil otevření výstavy v Brně? Bez vás to zde nebylo ono. Matí to zvládl na jedničku, plně s tím souhlasím. Takhle ta výst, ta, to otevření, na kterém jsem byl minulý týden ve čtvrtek, tak to bylo pro novináře, takové slavnostní otevření. Běžným návštěvníkům se Výstava otevřela až druhý den, v pátek 15. a já jsem si to užil. Pamatuju si, že jsme tam měli velkou obrazovku, na které jsme sledovali právě Start, Super Heavy Starship, a sledovali jsme to tam pouze v takovém, řekněme, komorním uspořádání, protože ostatní novináři, těm to asi není možné vyčítat, vyrazili na prohlídku výstavy, ale my jsme tam zůstali s Honzou Spratkem z Pražského planetária a byl tam s námi ještě pan Martin Veselovský z DVTV, který to otevření celé moderoval, tak jsme si tam povídali a bylo to mimořádně příjemné. Pak za náma přišel ještě Jirka Dušek, ředitel Brněnského planetária, takže ve velice milé společnosti jsme to prožili, ale věřte mi, radši bych byl tady u toho přenosu. Ale jak už zaznělo Ma Matěj, zvládl svůj první přenos naprosto perfektně. E, propálíme tolik tun paliva jen na jednu raketu, to je hrozné, snad nám nedojde šťáva, než něčeho docílíme. Vůbec ne, vůbec ne. Vezměte si třeba takový Falcon 9. Má pohoných látek jako běžné dopravní letadlo, které létá přes Atlantik. To rozhodně není žádná extra velká spotřeba pohoných látek. Jo, ale pokud myslíte super heavy starship, tak ta léta na kapalný kyslík, kapalný metan, přičemž kyslík si vyrobíme z atmosféry. No a metan se dá také syntetizovat z látek, které jsou obsaženy v atmosféře, takže v tomto směru se není čeho bát. Nebudete na výstavě ještě nějakou sobotu? Budu. A teď nevím, jestli to mám prozradit už teď, nebo jestli vás mám nechat čekat na to, až to oficiálně oznámí organizátoři, ale snad neřeknu nic tajného, když řeknu, že se připravuje možnost, že bych občas na výstavu zajel. Ano, počítá se se sobotami a dělal bych tam průvodce. Návštěvníkům po té výstavě. Ale zatím je to jenom velmi hrubý nástřel, nevím, zda se to uskuteční. Sledujte určitě sociální sítě výstavy a tam se o případném uskutečnění takového plánu dozvíte více. Není to na mě, je to na organizátorech té výstavy. Pokud řeknou, že to mám dělat, tak to dělat budu. Pouze se mě zeptali, zda jsem ochotný do toho jít. Já jsem říkal, že s tím nemám problém, ale zda to bude, případně kdy to bude, jak často to bude, to je na organizátorech. Um, Sojus nepoletí tříhodinovou trasu, nikoliv. To si myslím, že jsem považoval za velmi pravděpodobné už ve chvíli, kdy byl start dneska odložen, protože přece jenom ten tříhodinový letový, tří letový profil vyžaduje opravdu naprosto přesné sladění a jakmile to odložíte, tak už tam některé věci nesedí tak, jak by měly. Když bude létat to starší půlročně, tak nebudeme mít co dýchat za chvíli. Jasně, vtip, beru. Dokdy ta výstava trvá, abych ji stihl navštívit? Máte čas až do 1. září. Takže celé léto prakticky půl roku na to máte. Škoda, že se termín takto křížil, ale ještě jednou Matěj to opravdu zvládl. Na výstavu se moc těší. Plně souhlasím. Já jsem teda ze srandy říkal organizátorům, když jsem byl na výstavě, že teda jako ten kontakt, který musí mít na Elona maska, opravdu stojí za to, protože načasovat začátek výstavy o kosmonautice na třetí start nejvyšší, nejsilnější a z hledis, a nejtěžší rakety v historii lidstva, to je opravdu kumšt. Už se ví něco blížšího, proč odpoledne neodstartoval Sojus. Ano, už jsem to tady říkal dvakrát, pravděpodobně jste přišel k počítači později. Závada byla podle zveřejněných informací na jednom zdroji elektrické energie, na kterém došlo k poklesu napětí. Můžu se zeptat, jaký je důvod změny názvu výstavy, jsou to licenční důvody nebo jiné? Takhle, já jsem to nevymyslel, takže pouze budu tlumočit to, co mi řekli organizátoři. Rozhodli se k tomu proto, že koncept původní výstavy známé jako Kosmos Discovery tak už byl starý skoro nevím, 9 let možná. To znamená, že organizátorům přišel hodný modernizace a tudíž se snažili zapracovat třeba na projekcích, kterých opravdu přibylo. Je tam několik nových projekčních ploch, na kterých běží různá videa z tématy kosmonautiky. A také zapracovali na tom, co mě až tak úplně neláká, ale věřím, že část návštěvníků z mladší generace si to určitě užije. A to je taková ta zábavní zóna na konci, kde je třeba virtuální realita a tak podobně. Takže, aby se přiblížili současným edutainmentovým trendům, tak zvolili i. Nové jméno pro výstavu, aby bylo jasné, že je modernizovaná, že je nová. Už se chystáme z Banské bystrice nějakou sobotu, aby jsme vás střetli. Jež, Maria, panenko skákavá, no tak toho si hrozně moc vážím. A určitě, určitě, po, takhle, já zatím nemůžu slíbit, že se to opravdu uskuteční. Opravdu, zatím jsme si s organizátory řekli pouze pár základních slov, jestli bych byl ochotný to dělat a teď je míček na jejich straně, aby řekli, kdy se to opravdu uskuteční. Takže, prosím, to, co jsem tady teď říkal, berte se značnou rezervou, může se stát, že žádná z těch, řekněme, komentovaných prohlídek nebude. Jo, může se to stát. Sledujte sociální sítě výstavy a tam se dozvíte vždycky všechny důležité informace. Můžu prozradit, že Dušan bude prvním hostem prvního dílu našeho nového pravidelného pořadu Pokec Pátečníky. Je to tak, příští úterý se už moc těším. Stal se nám z toho Pokec. Je to pravda, Marku? Já si myslím, že abychom si měli v Pokecu, který nás mimochodem čeká už od zítřka za týden, to znamená 29. března, tak aby jsme si v pokecu měli o čem povídat, tak si myslím, že je nejvyšší čas to ukončit. Všem vám poděkovat za to, že jste tu byli. Speciální poděkování mám pochopitelně pro kolegy z redakce Kosmonautixu. Byl tady Lukáš Houška, redaktor našeho webu a správce našeho profilu na Facebooku. Byl tady Matěj Soukup, Tomáš Pojezný, kdo ještě, já mám pocit, že tady byl ještě někdo, Výťažkorpík, no jasně. To jsou redaktoři našeho webu, byl tady Pavel Vantuch, z redakce, z přátelného webu elonx.cz. Měli jsme tady Michala Václavíka z České kosmické kanceláře. Všem vám moc děkuju. Takže má smysl výstavu vidět, i když jsem viděl před čtyřmi lety tu pražskou. Já vám to řeknu takhle. Zase vracím se k tématu, když už jsem se chtěl loučit. My jsme tu výstavu viděli zase uznávám, my jsme jako trošku postižený tím tématem. My jsme ji nejprve viděli v Bratislavě, potom jsme ji viděli několikrát v Praze, potom jsme na ní jeli do Bratislavy, znamená, pokud vás kosmonautika baví, tak i když ji uvidíte opakovaně, tak si myslím, že vás to bude bavit. Ale samozřejmě nevidím vám do hlavy, nevím, co vás bude nebo nebude bavit. Já osobně si myslím, že to za to stojí, ale Rozhodnutí je samozřejmě na vás. Přednáška v Brně nějaká určitě bude, to vám můžu stoprocentně slíbit. Má druhý stupeň Falconu záchranou techniku pro záchranu modulu, jako mají mise Crew Dragon. Ne, dru na druhém stupni e, nosních raket únikové e, systémy nejsou. Výpadek, já jsem, teď mi to hlásí 63 ztracených snímků, což je zhruba Dvě a čtvrt sekundy se mohlo ztratit. No, tak jo, já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za to, že jste tu byli. No a teď nevím, jestli Tomáše jsem zdravil, Tomáše Pojezdního, teď při rozloučení. Každopádně, pokud ne, tak teď tak činím, díky, že jsi tady byl. No, tak jo, mějte se krásně a u nějakého dalšího přenosu, ať už to bude třeba. Falcon 9 nebo nějaká jiná raketa, připravujeme Soyuz, připra připravujeme Delta 4 Heavy, bude se to hodit opravdu hodně. Mějte se krásně a zase někdy naslyšenou.